Vest je tradiční český výrobce slaného trvanlivého pečiva už od roku 1996. Byla založena jako malý rodinný podnik v Huslavicích u Zlína. Veškeré tyčinky, krekry, preclíky i mixy se nyní vyrábí ve Zlíně. Nejvíce se nám daří samozřejmě na Slovensku, ale vyvážíme také do Itálie, Albánie, Británie. Dále je to Maďarsko, Estonsko, Bulharsko, Portugalsko, Ukrajina, a mimo Evropu je to Čína, Japonsko, Saúdská Arábie a Jihoafrická republika. Obchod se zahraničím bývá někdy složitý oříšek a ačkoliv se vám zdají někdy požadavky vašich klientů nereálné a nedosažitelné, tak si myslím, že je hodně důležité to nevzdávat. Mám zkušenosti takové, že zrovna tito klienti vás posunou dál. Jedním takovým případem je náš partner z Japonska. V kontaktu jsme byli již před 5 lety, kdy jsme hnedka po krátkém vyjednávání naši spolupráci vzdali. Po pár letech se ozvali znovu úplně se stejným požadavkem a tentokrát jsme se rozhodli, že jim tedy vyhovíme. Následovala úprava receptury, obalových materiálů, logistiky a spousty dalších věcí, které nám poměrně zkomplikovaly naše výrobní procesy. Nicméně nakonec jsme byli rádi, že jsme jim vyhověli, protože nyní máme krásnou dlouhodobou spolupráci. Naše firma si v exportu neklade žádné meze. Využíváme veškerých možných kontaktů dosažených z veletrhů. Jelikož fungujeme v oboru potravinářství, tak jsou pro nás nejzajímavější veletrhy jako ISM v Kolíně, Plma v Amsterdamu a nově také CNR v Istanbulu. Tam jsme například loni získali krásnou zakázku na Mauritius, díky které nyní můžeme čerpat výhody programu Šance pro export. Obecně si myslím, že spolupráce s agenturou Czech Trade může přinést výhody veškerým exportním firmám napříč různými odvětvími. Záleží samozřejmě na strategii dané firmy a také na tom, jaké služby od agentury chce využívat. Já osobně si velice vážím vstřícného přístupu jak konzultantů z centrály v Praze, tak i jednotlivých ředitelů zahraničních kanceláří, se kterými jsem měla doposud možnost se setkat. Ti poskytují velmi výborné asistenční služby a cenné informace o daném teritoriu, zvyklostech místních obyvatel a také legislativních požadavcích na kvalitu výrobků. Jelikož jsme česká firma a používáme převážně české suroviny, tak se velmi často v našich výrobcích objevuje mák. V rámci evropských zemí se nám makové výrobky prodávají výborně, ale naopak ve státech Afriky, Asie a Blízkého východu jsme narazili na celkem podstatný problém. Maková semínka, i když jsou v podstatě již tepelně opracovaná a jsou součástí pekárenského výrobku, tak se stále považují za drogu. Z tohoto důvodu musíme být velmi obezřetní a například na veletrh do Dubaje jsme museli vyrábět všechny vzorky bez máku. Údajně zde totiž za import jednoho zrnka máku hrozí až 5 leté vězení.